Závěrečný díl pořadu Život v jedné stopě zakončíme stylově. A to nemůže být jinde než na okruhu v Brně a samozřejmě v duchu bezpečnosti. Tady totiž probíhá pravidelná motoškola, kde se dozvíte a sami vyzkoušíte to, co jsme vám během 10 dílů s lehkým nátlakem vtloukali do hlavy. Ahoj, takže máme před sebou poslední díl Životu v jedné stopě, to nejlepší nakonec, takže jsme se dostali na závodní okruh do Brna, kde je úplně nový povrch, je to tady výborný a máme další možnost, jak se naučit jezdit líp než na silnici a trošku se zdokonit v tom ježdění. K tomu slouží motoškola, která je na brněnském okruhu za menší poplatek k dispozici prakticky každému, a to hned několikrát do roka. Tento výukový program se skládá ze dvou částí, teoretické v místní učebně a praktické přímo na okruhu. Obě tyto varianty jsou vzájemně provázány a cíl je jednoznačný – připravit motorkáře na krizové situace, které mohou nastat na silnicích, a také jim ukázat, jaké nástrahy a obtížnosti skrývá jízda na okruhu. Doufám, že pro normální provoz i pro ty zatáčky budu vědět mnohem víc, jak se zachovat. Je to i pro mě sport, jakoby zábava, spíš než jenom abych se tady učil nějaký bezpečnostní záležitosti. Ta motoškola je jako opravdu dobrá, člověk má s tím způsobem tak nějak oporu v tom, že někdo na něho dohlíží, řekne mu, co dělá za chyby. Po teoretické části, která obsahovala správnou přípravu motorky, ideální nastavení tlumičů a mnoho dalších podstatných informací pro bezpečnou jízdu, přišel na řadu zlatý řep motoškoly a tím byla pochopitelně samotná jízda na sprusunovém koberci brněnského okruhu. Jezdci byli rozděleni dle své výkonnosti do tří skupin, a to od nejzkušenějších borců až po úplné amatéry. Každá grupa pak absolvovala tři jízdy po půlhodinovém intervalu a v těsném závisu za zkušeným lektorem. Ve čtvrté jízdě se už museli tito vyznavači silničních speciálů spolehnout pouze sami na sebe. Ty skupiny se neprolínají, jezdí se tak, aby to bylo bezpečné. Každá ta skupina jde za instruktorem, který ukazuje ideální stopu, ideální nájezd do zatáčky, ideální průjezd zatáčkou. A každou tu půl hodinu se zrychluje. První kolo, první půl hodina je taková zahřívací, potom ty zbývající tři, když to člověk vezme ostřej, tak je to hodně na fyzičku. Dřív jsem chodil do třetí skupiny, teďka chodím do dvojky, a když jsem tam byl po druhé v té třetí skupině, tak jsem jezdil jednou rukou v kapsi pomalu a myslím si, že ten pokrok tady je, že si to vyplatí. Když si tady zajezdíte jednou za měsíc, tak potom v normálním provozu jste jak beránek. Samozřejmě, že na poprvé vám hned nepomůže ta motoškola v tom, že z vás budou výborní závodníci, že budete jezdit úžasně, jako jezdí kluci v mistrovství světa. V žádném případě do té motoškoly se samozřejmě můžete vrátit. A ta motoškola je koncipovaná tak, aby vám pomohla, aby se z vás stali lepší řidiči na silnici. Samozřejmě, že to je první krok k tomu získat závodní licenci, takže je to více účelový. Ze svého pohledu mohu říci, že mě osobně, co by motorkářského začátečníka, ten strávený na brněnském okruhu naprosto nadchnul a nebyl jsem zdaleka sám. Žádný učený totiž z nebe nespadl a i zkušení harcovníci se leckdy divili, jaké mají mezery nejen v teorii, ale i v praxi. Všechny věci, které jsem vám radil celých 10 dílů Životu v jedné stopě, tak to je pro vaše dobro. Myslím, doufám, že jste si z toho něco vzali, doufám, že jste si nechali poradit. A já vám neradím z toho, že bych vám chtěl tlouct do hlavy nějaký moudra. Mám za sebou hodně vážnou bouračku, hodně vážnou nehodu na silnici. V provozu nebyla to moje vina. Byl jsem hodně rozlámaný, doteďka jsem zašroubovaný, a tím, čem jsem si musela projít, tak jestli můžu pomoct a poradit vám v tom, abyste si tím nemuseli projít vy, udělám to strašně moc rád a přeju vám hodně štěstí. Tak to je vše. 11 dílů uteklo jako voda a my jsme na samotném závěru. Doufám, že si každý z vás našel během našeho pořadu alespoň trochu toho svého a možná už brzy u motorek opět na viděnou. A je čas na výherce tohoto dílu. Balíček od firmy PSI Hubík a Motul Motor Oil už má svého majitele. A my gratulujeme. Nezbývá, než rozdat hlavní ceny, tedy přilbu od Street Moto, oblečení Dikeno na čtyřkolku od Ghost Moto a jako hlavní cenu retromašinu od firmy Motoscoot. A jak ceny vyhrát? K tomu poslouží internet www.zak-tv.cz, kde přesně od 7. července máte čas měsíc, abyste nám odeslali správné odpovědi. No a 7.8. najdeme mezi vámi výherce. No a samotnou reportáž z předávání cen uvidíte ve speciálu tohoto pořadu, anebo taktéž na www.zak-tv.cz. A jdeme se definitivně loučit.
Upřímně doufáme, že vás náš pořad a celá naše motoškola něco naučili. Ale jedno je jisté a věřte, že situaci na našich silnicích to hodně pomůže. Měli bychom se jako řidiči, ať už řídíme cokoliv, více respektovat. Ahoj.